písnička je už o zesnulým kardinálovi Tomáškovi. Inquisitor! Tak a
teď už tu máme naše dnešní hosty, jsou tady ve vysílání Hard Music, tuším, již po třetí, vždycky po zhruba roce, a je to jedna z nejextrémnějších part, která tady na tom našem rockovém pažitě působí. Jmenují se Hermafrodit. Kluci, čau. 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 Mohli byste představit se a svoje role v kapele? Takže Tomáš, kytara, mikrochrocht, Petr, basa. A vysvětlit ve stručnosti důvod vaší dnešní návštěvy, kterým je samozřejmě nějaká nová nahrávka, tak o co běží? No tak chceme představit to nový demo, že jo, který má název Obráběn a mnohonásobně roštvrcem zajetí ozubených kol. A to naše taková starší myšlenka, vlastně hlavní myšlenka toho dema. Všichni jsme zapojeni ve složitém procesu obrábění. Je to vlastně taková továrna na lidi. No a k tomu bych akorát řekl, že jestli naši posluchači očekávají, že to bude pokračovat v nějakým tom stylu, jako bylo předešlý demo Fecal Party, tak jako už se to uhnulo malinko jinam. Chvílema to možná ani není už tak metal, není to takový to metalový teplo, je z toho trochu chlad, trochu vesmír. No a prostě je to vývoj, no, vývoj musí být cítit. Tak fajn, tak nebudeme posluchače déle napínat a pustíme si první ukázku. Jak se jmenuje? Jmenuje se Roztržení mimoděložního těhotenství. Výborně. Dozněla první ukázka z nové, z Brusunové demokazety skupiny Hermafrodit. Ale hoši, já pokud jsem dobře informován, tak vy máte v zásobě ještě jeden nosič, takovej oficiálnější. Jak to s tím vlastně je? No tak, jak to s ním je, tak je to takový jako EPčko, že jo, tam vlastně takový výtažek tady z toho nového, tady z toho nového dema. Je tam asi, já nevím, 8 kousků, má to, já nevím, 12 minut nebo tak nějak. No, vydali nám to Option Production a mělo by se to právě objevit snad už na tomhletom koncertě, o kterém jistě tady bude řeč. To určitě. Ty jsi tady zmínil to vydavatelství Obscene Production, skrývá se za ním jeden nadšenec, který si říká Čurby. To je jenom taková nenápadná propagace nebo svůj poděkování tomuhle člověku za to, co dělá pro tvrdou muziku. No a ten koncert samozřejmě, tak já vím, že je ve čtvrtek, že se tam bude křtít tohle EPčko, podotýkám. Když tak mi oprav, pouze vinylový EPčko, je tomu tak? Je to tak. Vyvat staré časy, já sám, protože mám rád vinyl. No, ale neřekli jsme kdy a kde, jako myslím hodinu, takže ve čtvrtek kdy a kde. No, je to od 7:30, normálně klasika, že jo, klub Prosek. Čtvrtek, 27. tenhle čtvrtek. Tenhle čtvrtek, ano, 27. dubna. Nezapomeňte, vyražte na Prosek. Doufám, že nikdo z vás není takový, kdo si bude říkat, že Prosek je z ruky a tam nepojedu, proč to není někde v centru. Tak zapomeňte na to. Ostatně ty praví fanoušci, jak jsem si několikrát ověřil, si cestu na Prosek vždycky najdou. Já bych jenom dodal, že to je ulice Jablonecká. A ostatně já myslím, že ti opravdoví fandové tvrdé muziky už teď, nebo už dost dlouho ví, kde Prosek leží. Budete tam hrát i nějaký starší věci, nebo jak vlastně teď vypadá váš koncertní program? Jak jsem si všiml, ty nový jsou přece jenom trošku jinde, netříští se to trošku? No tak teďka uspokojíme snad všechny vrstvy posluchačů. Na tomhletom koncertě rozhodli jsme se, že tam budeme hrát i starší věci, ještě z dob Satanchistu, a bude to takový trošku průřez s naší tvorbou. Dobrá. Pojďme zase chvilku hrát. Bude to opět z té demokazety nové a budou to jaké skladby nebo skladba? No ještě chvilku zůstaneme v tom záhrobí dívčího genitálu
Budeme pokračovat intrem, pohlavní problém, na kterou bude navazovat taková kratší věc, která má jednoduchý specifický název, vaginální sliznice. Posloucháte Hard Music na Rádiu 1, posloucháte rozhovor se skupinou Hermaphrodit a takový stručný průřez jejich novou demokazetou. Kluci, my už jsme se o tom kdysi bavili, ale přesto berte to tak, jako že třeba máme nějaké nové posluchače, které třeba zarazily názvy vašich skladeb nebo přímo obsah textů. Někomu to může připadat hodně extrémní nebo až úchylné. Jak to vlastně s tím textovým poselstvím u vás je, jak to mají lidi chápat? No, tak to je strašně jednoduchý, že? Už několikrát bylo řečeno, že vlastně už ty názvy nebo jenom ty texty, že to vlastně žádná brutalita není, že? To se tady prostě jsou mnohem horší věci, že? Už jenom ta realita, že? Říká, realita je mnohem horší, že? Takže naše texty vlastně vyjadřují jako postoj k tomu světu, že? No, jako taky jako náš názor, že? V tom vlastně souvisí právě tenhle ten koncert, který nese podtitul Kampaň za zrušení zdravotnictví a vlastně jsme zjistili, teď zrovna jsme šli to rádi, jak jsme vlastně zjistili, že jsme asi první lidi, který chtějí zrušit zdravotnictví, no, takže myslím, jako, že to je nádhera, že jo. No. Ale k tomu dala, že to je krásná myšlenka, škoda, že tady s náma není kolega Hampel, který by k tomu mohl říct možná víc, kytarista Petr Hampel, který spíš jako tak nějak taky částečně tvoří tu filozofii té kapely, když ji tvoří samozřejmě všichni, že jo, každý přispívá svýma názorama a to se formuje a jak říkal vlastně už Petr, je to taková vyrážka na společnost, taková přirozená reakce, prostě je to přirozený. Já bych na to ještě navázal, já mám pocit, že s touhletou vaší filozofií a životním názorem už se souvisí i třeba váš postoj a vztah k alkoholu, ke kouření, ke stravě. Mohli byste na tohle téma utrousit pár slov taky? No, tak jako zas nechceme tak nějak si ohánit tím, že jsme značná většina část kapely vegetariáni a nekuřáci a samozřejmě s tím souvisí, že jo, i abstinenti. Tak aspoň trošku člověk, když chce něco na této planetě změnit, na této špinavé planetě změnit, tak vlastně musí začít sám u sebe. To je vlastně to jediné řešení. Tím pomůže i těm ostatním, že jo. Tak fajn. Budeme pomalu to povídání chýlit k závěru, protože dorazili ještě druzí hosté. Už jsme mysleli, že tady nebudou, ale jsou tu. Nebudu opět zatím prozrazovat, kdo to je. Tak ode mne poslední otázka. Co se bude v kapele Hermaphrodit dít dál? Co plánujete? No, takže zatím žádný nový kousky neplánujeme. Zatím prostě teďka bude jakási pomyslná koncertní šňůra. Máme vlastně dost materiálu na to, aby jsme mohli hrát sami vlastně 3 hodiny materiálu na koncert, že jo? Takže můžeme hrát. Takže budeme vlastně teďka propagovat to nový demo a nějaký nový kousky. Zatím jako nic do budoucna neplánujeme. Dobře. Čím si celé tohle povídání uzavřeme? Tak asi posledním kouskem, poslední ukázkou. Je to takový náš taneční hit, tomu říkáme dance grind, taneční grindcore. No, každý den se to trošku mění, ty styly. Ještě předevčírem to byla hudba ze záhrobí dívčího genitálu, předevčírem jsme tomu říkali experimentální rachot, dneska k tomu říkáme taneční grindcore. Je to teda i na plakátech napsaný, takže budeme věrný tanečnímu grindcoreu a ta věc, je to vlastně ta titulní skladba Obrábina mnohonásobně roštvrcen zajetí v ozubených kol s kratkou Obrábění. Posloucháte Hermaphrodit.